že ahoj párci, dneska to bude takovej spíš vlogísek, než jako nějaký Pimp My Ride nebo na co jste zvyklí. Dneska máme trošičku víc zážitků. Byl jsem pozvaný teda Volkswagen na Volkswagen Driving Day v Mostě, že máme teďko, máme 7:30, vyrážíme na cestu a jedeme na Driving Day. No a potom se přesuneme nejspíš sklouznout se do Sosnovy, takže jsem na to zvědavej. Počasí úplně nám tolik nepřeje, ale na Driving Day, kde si vyzkoušíme vlastně nějaký kousky s autem, tak si myslím, že to je hodně dobrý, že je takhle, takovýhle jako, jo, podzimní počasí, už je tady zima pěkná, takže si zapnu sedačku, no a jedeme. Dobrý den. Dobrý den. Tak už jsme v Mostu, v Mostě. Ty máš blízko, ne? Jo. Hodně blízko, no a teďko tady jedeme, hele, už tady na nás čekaj. Už tady na nás čekaj. Vítáme vás. To je krásný. Už jsme teda tady na Driving Day, tady je spousta aut, což jsem překvapil. Nečekal jsem, že jich tady bude tolik. Tak doufám, že si vyzkoušíme aspoň nějakého ostřejšího golfíčka, Arteona třeba. Tak my už jsme se teda najedli a teďko budeme testovat, nebo budeme jezdit v e-golfu tady v tom. Takže jsem na to velice jako zvědavej, protože s elektrickým autem jsem ještě teda nejezdil. A potom máme Arteona, Erkovýho golfa a New Beetle. Takže jsem na to zvědavý, doufám, že tady Vendulka bude moc se mnou. A užijem si to trošku, takže budete snad mít i záběry, jestli nás tam pustí jako všechny. Tak teďko tady sedíme v New Beetlu 1.4 TSI a co je hodně zajímavý, takže tady má vlastně takhle budíky, má na turbo, na olej a to jde, jak vypadá to velice hezky, tady ta barva je taková zajímavá fakt pro holku, jako velice hezký a to zrovna jak to pojede, má to i vlastně ručku, to je první auto, v kterém sedíme a má to mechanickou klasickou ručku, což by určitě bylo dobrý u všech aut, já tu elektronickou jako moc nemám rád. A potom pojedeme tamhle v tom. Golfíka a jedeme si vyzkoušet spolu s Miku v kopci dámhle. Jsem na to zvědavej. Jsme tady v dětském koutku a krásně si tady barvíme takhle broučka, viď? Vy si záležet pořádně. Pořádně si dej. My tady končíme, bylo to super. Co se nám líbilo, asi nejvíc jsme se shodli, že byl elektrický golf, neboli e-golf a Erko-golf. To bylo asi jednoznačně nejlepší. A škoda, že na mě vyšlo zrovna jízda, když jsme jeli z kopce, ale nevadí, aspoň i tak zážitek. A potom škola smyku, taky dobrý jako. A ještě teďko při odchodu jsme dostali krásný dárky. Tady tak, ukaž to, počkej, ten hrníček. Plechový hrníček do kempra, to je jasný úplně. A my jsme si ještě koupili, když tady máš klíčky od auta. No otevři, já ukážu, co jsem si koupil, jo. Před pár chvilkama, asi tak před 2 hodinama, jsem si koupil tohleto, jo. To tady, jo, máme to tady. Si koupil tak, jo, ono to nejde, ono to je zabalený. No ale prostě plechový hrneček, I love bus. No tak, každý máme prostě hrneček, takže je to dobrý. Tak, a my jedeme domů, já si vyměním auta a jedeme směr Sosnova. Tady to bylo super, takže se vidíme Sosnoví. Tak, rychlá akce, vyměnili jsme si káry a jedeme na drifty do Sosnoví. Je sice teda 8 hodin asi, takže musíme trošku máknout, ale myslím si, že je dobrý, hele. Tady to zavřem a makáme, jedem. Takže ahoj, jsme v Sosnoví teda. Včera jsme to trošičku jako... Ne, přepálili, ani bych to nenazval tak, ale spíš odpálili. Tamhle u Geosteamu, vlastně u Marka zakouřila. Což to bylo takový zajímavý. No a teďko se jdeme tady kouknout, jak to tady vypadá, je tady dost aut, jako si myslím. To je jakože kemping pro silné povahy. A valíme dále, no, tamhle. Už je u konce, tím i náš jako víkend zábavný. Bylo to takový kratší asi všechno, ale aspoň něco. Jsem říkal, když už takhle někam jedu, tak vám to ukážu. Tady bude asi pěkně jako pršet, takže jedeme domů a snad nás to nechytne po cestě. No. Takže mějte se hezky a ahoj.